Alexandr Sergejevič Puškin, Vězeň. V mé kopce je temno a zatuchlý vzduch a nádherný orel, můj tesklivý druh, jenž vyrostl v poutech, car potravy rve a křídly se vzpírá ne na poprvé. Pak potravu nechá a dívá se ven, tak jako by se mnou měl společný sen, a dívá se po mně a křičí a tím mě volá a říká mi, uleďme jim. Jsme svobodní ptáci, nu bratře je čas, tam do oblak vzhůru, nad bělostný sráz, tam nad moře syné, kde pobývat smí jen divoký vítr, jen vítr a my.